Vážení čitatelia časopisu Nová Exota, vážení diváci. Redakcia časopisu vám prináša skúšku doplnkového formátu tlačenej verzie časopisu, ktorou je videosnímka. Tento formát začíname odskúšaním u významného chovateľa drobných exotov pána Jozefa Piskoru z Rychnova nad Knežom. Veríme, že vás táto novinka zaujme. Redakcia časopisu vám želá príjemné zážitky z pozerania videa a dúfame, že si z neho odnesiete nové poznatky do vašich chovov. Kolik máte tady druhů vůbec? Ptáků. Já nevím. Guldy? Můžu to takhle počítat? No, počítaj si. Guldy, červenohlavý papouští, forbesky, modrolíci, kolorie, Fiji, kvůli krátko ocasní. No a to jsme na amárách vše, podle mě. A pak z astrilu motýlek rudouche, motýlek granátový, motýlek modrobřichej, vločkovní červený a astril druhý nej. A zelenou křídlo. A zelenou křídlo, to jsou dva páry, to jako. To. No a když se zeptám, tak čím krmíte? Asi nějakýma, dýcháte si sám, nebo, ne. Nebo kupujete Blatnera, nebo Kupuju Blatnera. V každém případě pro Amálii, když hnízdím, kupuju Blatnera. A jinak Versera Lega pro Guldy. Mm-hmm. Austrálii. Stále, já si koupím naše krmení, já mám ještě venku v té voliéře nějaký zbytek zebříček, který tam prostě stále mám. Takže se mě ho nechce dávat, ze mě mají v klubu chlapi legraci, že když jim říkám, když tam přilezu zebříčky a náhodou se jim líbí, já říkám, chlapi, to je z druhořadého krmení ty zebříčky, až jim dáte to nejlepší, tak budou ještě lepší, že jo. Ale koupil jsem si šelý proso a byla tady vnučka, tady je 3,5 roku a ráda se mnou nosí krmení a tak dále, já jsem to měl před garáže a sypal jsem si to do beličku a ona tam vrazila takhle ruku do toho krmení, do šedého prosa našeho, který krásně vypadalo, proto jsem si koupil 20 kg. A pak si tam hrála s tou rukou takhle a pak ji vytáhla a měla i černou. Já jsem si říkal, je to možný to bylo? Já jsem ho nemohl krmit, pánu. Já ho mám ještě v kuchu, já vám můžu ukázat. Já jsem ho dávám ho na cenník a když ho budu mít na cenníku, tak ten, to plný umyvadlo kolem je černý šum. No ti ptáci jsou na to citlivě, asi na ten prach a tak dále. Tenhle ptákům já vůbec nedával. Takhle, když ho naklíčuju, tak to pak dávám ven, místo třeba míchaní se ten zebříčkám, nebo prostě ptákům, který vím, že to snesu. Takže z té skory za ty priemyselné zmesy, které se máme... Já nic jiného nekrmím, pane. Já se zeptám, krmíte nějak jinak ty amady modrolíci? Jo. Protože ten Laďa Hranický říkal, tam klíčí... No, co to klíčí? Klíčí mungo a klíčí tu rýži a dělá s tím takový... Modrolíci amády, když se dováželi jako ve velkém množství v dřívější době, tak jsme jich nakoupili s panem Stránským, se na mě kouká chudáku z hůry, mnoho. Vždycky po 3, po 4 měsících jsme o ně přišli. A měli jsme teplotu třeba kolem 20 stupňů, i vajíčka jsme o ní získali a nikdy to nedošlo dál, ty ptáci popadali na záněty střev a tak dále a tak dále. Tenkrát nebyl oves nahý, tenkrát byl oves pro koně, který má 3-4 stupňů, nebo já nevím, kolik, že jo. Ale prostě byl ten oves takový a když se namočil, tak každopádně
aby pracoval ve prospěch toho zrna, tak se tam namnožili mezi těma plušinama ty plísně a ty ptáčko, jak to voloupali, tak určitě do sebe dostávali velké množství těch nežádoucích věcí. Jako to konzumovali díl, tak se u nich projevila netečnost ke krmení, což mělo za už jako druhotnou záležitost to, že postupně onemocnili. A vždycky jsme o to přišli. A po těch mnoha letech, pak když jsem se dostal do Německa k tomu chovateli, nejel jsem tam pro modrolici, jel tam pan Svoboda modrolici, protože mu utkvěl v paměti, že nějaký ty modrolici, tak pojďte se mnou, tak on se rád je. Richard přes Filipy. A on je to tak jako odvádí s tou angličtinou, já neumím anglicky, a on to zprostředkuje a jedem. Jo. A přijeli jsme k panu Vercovi do podzemního ptačince, prakticky odsklepený, úplně utopený pod domkem, a já jsem tam udělal dva kroky, a jsem byl spocený, tam 26 stupňů tepla, vlhkost 55, na tom digitálním teploměru jsem viděl skoro 27, tam byla debata, on nám vytáhl, jako já jsem nám vytáhl budku s modrolicima, a na ně koukám pět mláďat nakrmený, že pomalu volat a župli, a já říkám Richardu, hele, to byl blízký krok od toho, co jsme mohli pro to udělat, a neudělali jsme to, protože jsme to nevěděli, že ty ptáci potřebují jednak kvalitně krmení, máčený a tak dále, a jednak přívod kouteplo. Takhle když lítají, tak klidně v 18. vegetujou, přepeřujou, ale jak mají odchov, tak musí kvůli mláďatům, protože to se jeden jdou zmláďat dolů, tak musí ty mláďata mít teplo. A když jste se ptal na tu směs, prakticky jsem ty modrolici do ty po Richardovi, protože Richard měl problémy jiný tenkrát, tak to pouštěl všechno. Já jsem to od něj všechno koupil, ty staré ptáci, a on tam odchoval asi dvě mláďata, ty jsem tam měl taky. A prakticky jsem je po té republice, to mě nikdo nemůže za to slovo chytit, já jsem je rozmnožil, a prakticky pan Hranický se stal prvním obětním beránkem. Když jsem mu volal, mám tady mladý modrolici, chceš to do chovu nebo něco takového, tak jsme se spolu dohodli a byl jsem rád, že si to vzal, protože jsem věděl, že pro to udělá maximum, když to chce, že jo. A to bylo důležité, aby jsme se vypravili třeba společně do ty Belgie a hledali tu krev a tak dále a tak dále. Ty směsi, tak opravdu tu směs bezpluchajové s pšenici, mungo, část směsi pro neofémy, pestrobarevnou rýži, pady rýži, to všechno v nějakém tom poměru, které jsme si stanovili, že by mohl vyhovovat těm ptákům, to je jako základ, kterým se krmí 60%. Ale musí to být naklíčený, nebo máčený. Musí to být máčený nebo naklíčený. Ono to prostě postupně vyklíčí a dělá se to celkem dobře. Nehrozí tam plíseň, a přitom v podstatě, když klíčím, tak já do toho klíčeného vždycky dávám ocet, přírodní ocet. A výklen jsem měl z Německa, ten jsem vypotřeboval, to je vynikající věc. Pak když tam hned nejedete a tady ho neseženete nikde, tak ho nemáte. Takže pan doktor Tukač mě už kdysi, když jsem měl louskáčci a už pěkně jsem je tady množil, a oni mě po přepeření postupně nějak odcházeli, a on kolem toho dělal maximum. Stejně se to jako neudrželo, takže mě pak tenkrát poradil, to je mnoho let zpátky, abych do vody dával třeba 5-7% 7 do litru, 7 ml prostě toho octu. Octu a jablečný, jo, nebo jablečný? Jablečný, jablečný. Krmíte raz za den, alebo tak, že chutou na místě, kdy je prázdné, tak tedy? Když mají jasné lidi mladí, tak dvakrát denně. Když mají amáry mladí, jednou za den, protože jim dám mražený proso, oni to mají rádi, nebo mraženou pšenici, klasek mléčné zralosti, a oni na tom vydrží, a na večírně už krmějí mladý tvrdým, suchým, což je velká výhoda. Který ptáci to udělají, to je velká výhoda, když to nakrmějí na noc, ty mláďata, tvrdým krmením, teda suchým krmením. A co se týká vaječných směsí, přejeme se mnou čerstvá vaječka. Vaječnou směs kupuju kliko pro robotinu, tu kupuju, ale krmím minimálně, a někdo se mě může smát, že ji ještě obohacuju rohlíkem. Protože jsem zjistil, že ta směs je kvalitní natolik, že papouši a mádi silná, jo? Všechny sloušnou.
všechny ty se jí naučej tak přijímat, že z nich máte opravdu bečky, tlustý bečky ptáků. To je prostě, to je, a nehnízdí to. Oni snesou vajíčka samičky, ale všechno to je prázdné. A tu vaječnou směs je potřeba prostě zleštit. Kanárkáři tomu říkají lehká vaječná míchanice, anebo těžká, že jo, že když mají mláďata, tak jim přidávají všelico do toho, aby... Takže vajíčku už tam třeba nedáváte. Jo, dávám vajíčko, dávám tu průmyslovou směs, dávám, nastrouhám na jedno vajíčko tu rohlíku, abych to zlehčil, tu směs. A v té směsi mám hlavně klíčený krmení, který dávám já do směsi. Takže vaječné míchanice dáváte ještě na klíčení? Tam je v podstatě to je základ. Čiže základ je čerstvě uvarené vaječko, potom nastrouhaný rohlík. Jenom jako doplněk na to vajíčko půl rohlíku. Odlehčení. No. A stejný množství, jak si jako rohlík ty průmyslové směsi. Pak tam je dvakrát tolik v podstatě toho klíčeného krmení, to tam je stále. No a přidám do toho, když je to každopádně zelený, že jo? A mrkvu alebo taky něčeho? Mrkev nekrmí vůbec. Co nějaký hmyz nebo živý? Jo, živý mám. To já vždycky potkám na budze pana Malinského a ten říká, zase jsem smíkal. No, tak to, když jsem měl loškářky, taky jsem smíkal, když jsem choval venku astrildi od zlatoprseka, já nevím, prostě taky jsem byl vychtivej toho, abych prostě jim dal smíkaný, a teď už nesmíkám hmyz, objednávám si muši larvy, ty pinky, ty si objednám čerstvý, sám si je doma vyčistím, zmrazím, a pak si kupuju dcerově plesnice od toho pána, který to tam prodá pravidelně 2 litry každou burzu. Ty si taky zmrazím, to nechovám živý. A mražený krmení to krmím. Ale jdu, chodím po loukách a mám zmražený i kuchy s hlínou. Že jo. A ještě ty vaječné zmesi, čerstvé vaječko dáváte ráno a večer zoberete, alebo jako? Ne. Já ho nastrouhám přímo do ty vaječní směsi a tady v tom mým prostředí sbírám starou směs třetí, čtvrtý den podle toho, kolik mi tam zbude. Já mám vyzkoušeno, že tady nic neplesnivý. Že z toho je to a není vrchka. Je něco jiného, když krmíte s tím venkovním oliéře, kde ud na proudění vzduchu je úplně jinačí, tak hned to ráno musíte sebrat. A nebo večer ještě. To všechno záleží na tom vyzkoušení, na tom chovatelském zařízení. Dajme to jasně, vidíte, je to za mnou umotilku, to je dvoudenní zbytek z ty vaječní směsi. Tak, když tomu čuchnete, necítíte nic, prostě oni to směsí nějakou, žádná plíseň, nic tam takového není. Čiže vlastně čerstvého vajíčka je tam percentuálně kolko, 20%? To není, já dělám dvě kilo. Ani ne kilo, co jsou dvě misky od ramy? No. To mám tolik směsí, na to mám jedno vajíčko. Na to mám celou misku klíčeného krmení, všechno klíčení, co berou suky, to klíčím. Miska klíčící, to vám můžu ukázat, a pak to je doplněné jenom tím vajíčkem, kouskem toho rohlíku a hrstěj ty průmyslové směsí. Co jsme ještě zkoušeli, a myslím si, že to máme jako dobře ověřený, pan Košťál na to přišel, granule pro bažanti, ty první, pro malý bažanti, no. To jsme krmili a některý ptáci to berou sami. Jako, to směs, vůbec ne, to je směs. Tak šrot to vypadá. Takhle jí má. A je to ale vynikající. Tak je jemné, to jsou... Ale toto asi není originál. Ne, to není originál. To je směs pro bažanky, jak krmějí myslivci, odchovávají malé bažanky pod kuřátkama. Malý kuřátka, ta B1, to má oficiální název, tak to přidávám astridum do mykanice. To je dobrý nápad. A už jste to zkoušeli u gulk? Gulky to berou sami suchy, takhle to tam nasypete. A jaký je přesně názor? B1, bažantí, bílkovinná směs pro bažantí B1. A ještě když jsem u toho krmí, jak se tam co granule? Co bývá granule? Granule mám. Krmíte granulkama, jo? Granule mám.
A to není originál. Ne, ne, to není. Tohle objednal pan Vašata ve Zlarém Exu, tyhle vybrané. B15, alebo? Ne, to není nut ten... Pavlux. To jsou americký granule. To jsou ty chejty nebo pretibé? Ani to ne, ani to ne. Nemám od toho ani sáček. Prostě od Vašaty. Granule od Vašaty. Od Vašaty objednal granulem někde. Prostě. On říká, že to jsou americké granule, že se mu to podařilo někde sehnat přes nějakého překupníka. Supreme? Možná, že to je Supreme. No. Supreme. Možná, on americký, no. No. Asi ale pro drobotinu, oni to prostě, ty obchodníci nemají, oni to neberou pro drobotinu, oni cukrým berou pro papoušky, a různý jiný sekce, že jo, ale tohle, on sehnal pro drobotinu takhle jemný, ale musí si na to zvyknout, ale pozor, papouši a mádi, když si na to zvyknou, tak nic jiného nežerou. A oni uvádějí v tom otáku, že jsou to granule pro veškerý krmení, že nemusíte absolutně nic přidávat. Tak já je nekrmím, já to přidám třeba modrolícím, když dávám vrchovou směs, tak jim to posypu těmahle granulkama, tady než to obejdu. Předáváte to jako doplňkové granulky? Oni granulky změknou, ono se to obalí kolem té zrníče horkej, ono se to vyšereděj s tím, že jo, ale něco z toho mají určitě. Víta Kalk jsem kupoval v Karzheimu, ten jsem skrmil, pak už zase pro něj nemáte kam jet, takže pro mě univerzální vitamíny a krmivo je jedině tohle. Vitamin, přeště, univitu. No, z biofaktoru. Tak. Biofaktoru a nic jiného nekrmíme. Nutrimin, to je dobrý. No. Tak ty máš Roboran, ty dáváš Roboran. To starý krmivo a taky dobrý jako. Nic jiného nepřidávám, protože se mě to osvědčilo dávat to do klíčeného krmení, bez míchání se tohle to posypá. Ono to jako vytvoří nějaký film na tom. Čiže je do vaječné zlovete? Co? A do vaječné zmesi? A do vaječné si dávám dvě polivkové lžíce do toho. Denně furt, čili já tenhle 8 plechovek za rok krmí. Jasně, že když mám problém třeba s pepeřováním v nějaké kleci, takže od Verselega mám tam ten mutavý, tak ho naředím a dám ho do napéneček, ale to jsou prostě takové minimální zásahy, které prakticky já tohleto využívám tak, že ty práci na nich vidím, že nepotřebují nic víc, jako abych ještě to doplňoval v jiné maritání. A nějaké dovody, nějaké přípravky? Tamhle mám acidomit a optimum. Když mě dojde, dávám ocet jablečnej. Kvasnej. Dáváte každý den ten acidomit? Každý den. Každý den nepřetržitě, pořád. Ale říkám, dojde to, tak třeba týden mě zbývá do burzy a jim nám nejedu schválně pro to, tak buď to dostanou čistou vodu, anebo ta změna je... Dáváte ho podle návodu, či méně? Podle návodu. 5 ml a 7, no, tak 7 optiminu a 5 ml na litr a toho, spolu dohromady. No, no. No to krmení je důležitý, prostě to je prostě... Co týká zeleného krmení, tak čo zvyknete nejčastější? Většinou tady to je tak, že z jara je ptačinec, pak přijde sucho, se ztratí a zůstávají pampelišky. Takže já každý den vybírám listy, které jsou nejčerstvější, nejmenší, prostě aby byly čerstvý, kvalitní. Propelu to trošku v umyvadle, vždím to, abych neměl tu směs moc mokrou a krájím to vyloženě do mítanice. Já to dávám všechno do mítanice. Co tady na té mítanice vidíte, že tam je komplex prostě všeho. Je to věčenice, to je vlastně taková zmeska. Jinak zvlášť nic nedávám. A když krmím náhodou jenom klíčeným, tak to krmím, je to takový třeba divný, ale krmím to na suchý krmení. Já třeba žičku klíčeného prosa dám do toho žlábku na suchý krmení, aby to měli na suchý. A nevlhovají to někde od podlahy a tak dále, protože se mě tyhle žlábky strašně osvědčí.
že tam je minimální znečištění krmiva u těch žlábečků, trusem a potlapání. Žlábeček je co? Tady to, to. To jsem nakoupil prakticky do všech klecí v Německu, protože ty ptáci ve většině případů si sednou a zvou a nejdou do toho, nevyhazujou to. A u hud to je tak, že ten, tu misku, ten žlábeček, doberou až do posledního zrnka a je, není tam nic. A tím jsem je taky donutil, že mě berou ty směsi i ty moháry, které nemají rádi. Oni se tomu kulatému moháru žlutému vyhejbají, jak můžou. Berou všechno ostatní, ale když nemají to a nemají to jinde po kleci rozházený, tam mají to, tak ten nezovou, tak zovou i ten mohár. Až do detailu. Nejlepší je krmit na doraz, ale u toho musí být penzista jako já, aby to mohl dělat. Pak do těch ptáků dostane všechno člověk, ale jak denně přidává, že máte malého, já vám přisypu, jako to je tady takhle, jo, tak stejně ty astrologi si vybírají stále stejný krmení, stále jedno, na který čekají, v ostatní zbývá a nikdy ta látková výměna u nich nefunguje tak, jako když berou velký sortiment krmiva. Čiže v ukrmivu máte klasické ještě grypecké, pokladám, dáváte samostatně? Jo, ten dávám samostatně. U každé klece v těch špinavých, v těch plexiskových, tam je gryp. Tam je míchaná hlína, ta, co Versele Lega, ten díl, jak prodávají. Ty kostky, myslíte? Ty kostky, pak tam je trochu toho černého, no. Humaku. Pak jsem tam dal kořápky, pak tam je ten gryp, který kupuju průmyslově, tak to všechno namíchám dohromady a v tom. A co se týká odchovu co máte vovoli, a co máte klid, co se vám najviac dostejšilo? Kusali jste například guldy ve voliérech, osvědčilo se vám to? Tady v té voliéře bylo 6 párů guld, 3 páry z toho hnízdili, 3 páry tam vegetovali volně, ale osvědčilo se. Mm-hmm. Jako já proti tomu bych vůbec nebyl. Ale nejlepší je ten párový chor? Nejlepší je ten párový chor. Párový chor. Kleci, když se ptáte na guldy, tak ten prakticky provozuju stále. A můj kamarád Láďa Košťal, ten taky nic jiného nemá, ten je na guldy taky. Prostě zatížený, takže ten párový chov je nejlepší. Ale viděl jsem ve Slatýňanech chov harem guld, který lítali takhle malým okýnkem do sněhu. Voliéra venkovní zasněžená, jen takový konáry tam byly zvětlý a ten pán ve vnitřku měl místnost, kde měl 10 párů kanáru a 20 párů hůd, jedný klec. Já když jsem to viděl, to ještě byla doba, kdy ty hůdy strašně trpěly roztočovou nákazou a tak dále, těma problémy. A teď jsem říkal, s kolegou jsme tam přijeli, u kanáru, člověče, to ne, ten kanál. Čmelikáři, to je všechno možný, co spadne z hůry, tak si ti chudá kanár, jo. Kdybyste to viděli na parapetech budky pověšený kdekoliv, plný budky mladých gul. Já jsem z toho byl normálně hotov. Lítali dvěma cihlama 30 na 15, tak když jsme ji postavili na stojato, tak tam tudy lítali ven, on nás zavedl zahradou a guldák na sluníčku červenohle, já to pamatuju jako dnes, zaváto všude a on na takovej slabé větlice se kroutil a zpíval. Sníh dokola. To ještě nebylo oslavené těmi mutacemi. Jenže on tam nebyl dlouho. On si tam šel zaspívat na sluníčko okamžitě. Vlastně. To byl okamžik a hned tím okýnkem a tam bylo 24-25. To byl pan podnikatel, který měl sběrný suroviny, tak on si tam mohl dovolit elektrikou federovat. Tam bylo nádherně v tom. To, že hnízdili, to měl jako větrání a zároveň jako výlet. Pan Peska, teda jak jste připomenuli ty roztoče, používáte nějaké přípravky? Jo, SBS 76, to mám tady originál poslaný internetem v balení a mám ještě ten Jomek, že jo, jak se prodává na burze, když někde ptáček začne a to on začne. Takže ta 76 se vám osvědčila. Jo, tak zase osvědčila a
i humánně se osvědčila, protože jí dávám třeba, když vylítnou mláďata a náhodou u rodiče. Ono to už teď je ale, pane Buranskej, tak, že třeba ono to ani není ten roztoč. Oni tam ještě existují nějaké další nuance, které toho ptáčka nutí, že si třeba dvakrát šikne a přitom ty roztoče nemusí mít, nebo má nějaké jinou mutaci, nebo co já vím, jo? A netrpí s tím, ten sameček třeba takhle si uleví a zpívá. A vím, že u pana Morávka v Pečkách, kam jsem jezdil za doby, kdy pan Morávek choval obrovský množství hůl, a zápasili jsme s tím a z Brna jsme dostávali takovouhle ampulku z veterinární školy, nějakého přípravku, který jsme mazali pod křídlem a tak dále, pak to údajně šlo rozšířit. Pan Konrád, docent, ten to jako tam udělal, pak, protože tady nebyla proto pochopení, aby se to vyrábělo, což bylo asi logicky, tak to někde ve Švýcarsku, protože nám, mě osobně poslal takovou ampulku, protože jsme mu posílali ptáci na padec, že jo, s panem Morávkem, který se nám nelíbili, že to dělá, on na tom dělal pokusy. A pak mě dal jakou odměnu, že končí s tím, že už jako nemá cenu dál s tím pokračovat, poslal takovou malou centimetrový váleček toho sera, já jsem to měl párkrát, no a pak přišel Arpalit na program, ten Arpalit zachránil, to byl taky dobrý, zase byly druhotní věci, že kolikrát se to udělal, tak ta samička za tu sezóny nesnesla, že jo, zase tam byly nějaké problémy. No a pak přišly tyhle ty modernější věci, jako ten Ivomek, a z toho se to všechno odtočilo, že jo, ty to dali na jiný nosič, Američaní prakticky, aby to mohl ten ptáček kozřit, že jo, aby se to dalo zředit. Už pan Wiener s tím dělal pokusy, že i tenhle ten Ivomek v tom volejovým nějakým programu, který je k dispozici, tak ten dával taky do vody. Zas druhej chovatel řekl, že to vytvoří nějaký mapy na vodě a že stejně se to nespojí, že jo, tak zas k tomu používali vědění alkoholu. No, zředili to, aby to ta voda spíš přijmula, ale to byly prostě všechno věci, které byly v pokuse. No. Pak je nejlepší, když ten Ivomek je, tak toho ptáčka chytit pod to křídlo nebo na tu altu, tam na tu žilku. A to je to rychlý, ale musíte ho chytat a je to špatný, že jo. Ale tadyhle to je opravdu ta SBS 76, pohodlná záležitost a kvalitní. Já tu mám tamhle podvinále v tom, dejme i lékárně. Ten to koupil za 950 korun, nebo za 50 korun. Aha, to máte to menší balení. Když se zeptám, co je třeba ještě takový váš chovatelský sen, nebo cíl, nebo co byste tak ještě chtěl, když tak zamyslíte, že každý má nějakou vizi, představu, co by chtěl, aby se povedlo, nebo chtěl vychovat? Já jsem měl, nehledě na to, co jako na mě padá z důvodu stáří a tak dále, že člověk je čím dál na tom víc. Měl jsem tady chov, možná, že jste to věděl, měl jsem je vystavovat, ty roušci, že jo. Ten chov jsem mě podařil udělat, dal jsem několik mláďat a dal jsem do toho hrozný peněz, když jsem je pořizoval. A ty mláďata tady byly a pak, když jsem přijel jeden pán a líbili se mu a říkal, kdybyste to všechno pouštěli, abych vám to koupil, byl to podnikatel, který určitě mu o peníze nešlo. A já jsem v tu dobu zrovna měl takový zdravotní problémy, které mě mordovali, abych ten chov omezil, tak jsem ty rodovci dal pryč. Ale říkal jsem kamarádoj, kdyby se objevili v Přerově na Burze a stáli za rozumnou cenu, abych do toho nemusel dávat úspory, které mám za sebou na stáří, tak bych rozhodně do těch růžků rád ještě šel, nebo třeba skáčky, ale jinak jako... Růžky Karminový jste měl. Růžky Karminový. No a ty louskáčky jste vystavoval, když jsi na Lyse, že? To bylo i na Exotě. No, louskáčky jsem vystavoval na Lyse i na Exotě, no pak se to taky ztratilo, protože nebylo co do toho krev, jo? Okay. No teď se s tím trápí Nečasový. Nečasový teď mě volal pan Nečas, že by chtěl vychovat dohromady pár rubinových kastýlů, dva páry. Tak jsem s ním dohodnutý, že když se mě podaří jinou něco přivíst z toho Holandska, když jsme měli krev, že si tady budeme moct ty rubinový nějaký. Takže taková vaše největší srdcovka z toho, co máte doma? Já si čas.
Víte co, já zápasím... Kdybyste mali všechno zrušit, nechatil jeden druh. No, guldy si nechám. Když bych všechno zrušil, a to zruším v tu chvíli, to jsem už kamarádi moji, který jsem jezdil, nebo já jezdím, tak to vědí, i s tými pozice, které na to koukám. Jakmile si nebudu moci jet do Holandska, do Belgie pro ptáci, abych mohl si pomoct těchto těch zácnějších astrilodech, abych si přivez krev, tak v tu chvíli to nabídnu, kdo se k tomu chce věnovat, tak dále to pustím a zůstane u mě jenom v tomhle ptačinci jenom a jenom guldy. Jenom guldy, protože si nechám si stav, který utáhnu, a budu si hrát genetikou, která mě baví, a budu si hrát guldama, budu si hrát v tom směru, že budeme tvořit nějaký výstavní typ podle toho mezinárodního standardu, aby byli všechny zdravotně silní, kvalitní, aby jsme měli na standardu. Pane Piskora, vy jste jako i uznávaný posuzovatel. Jak se vidíváte jakoby na úroveň našich chovů budovaných ptáků? Vidíte třeba perspektivu, že máme mladý posuzovatele jako nadějný, nebo že proč ti posuzovatele jsou vesměs starší? Posuzovatelský sbor se stárnul maximálně, aby se někoho nedotkl, že jsou tam mladí chlapi a zaplepám, že tam jsou. A já sám jsem přesvědčoval několik lidí mladých, o kterých vím, že konkrétně mluvím o robotině, kterou v tom rezortu, že by mohli dělat, a moc se to nikomu nechce, a teď si myslím, že tam přibylo asi 5 mladých lidí, který, jak se zdá, podle těch všech posledních zpráv, že o to zájem mají a že by to mohli jako trošku udržet vůbec to posuzování. Ale jak by to mělo dopadnout, že by od toho ještě tyhle ty mladí chlapi odešli, tak já nevím. Já bych se nerad dožil toho, aby při každé výstavě se musel objednávat zahraniční posuzovatel. Já si myslím, že v těch okolních zemích, a to je Belgie, Holandsko, co mám jako tam přehled, a Německo, že tenhle problém nemají. Jak je to možné? Já nevím. Je třeba u nich taková nějaká stavovská hrdost za to, že jsou třeba chovatelé, na to, že jsou třeba členy klubu, nebo třeba, že jsou posuzovatelé, že to jako, že mají jakoby takový nějaký lepší privilegovaný postavení mezi těmi chovateli? Já si myslím, že to, co dělají, že si toho víc váží. Než mít. My to děláme a když nás to rozlobí, tak to nějakou odložíme na boční kolej a ono to zas třeba se osvěží nebo přijde to, ale já mám takový dojem při tom setkání, tady byl u mě jeden holandský chovatel, který byl zároveň posuzovatelem, a on ve své specializaci, on posuzuje veškerou robotinu. Už z tohoto vyplývá, že se jim na jejich malých výstavách objeví jejich posuzování ptáci, které jsou divočiny, které jsou musí to poznat. Nejenom domestikovaný, jako my o tom mluvíme. Nedomestikovaný. I nedomestikovaný ptáci, a on je postavený před úkol, že se toho musí nějak zhostit. Ale zase nedomnívám, že by to všechno bylo tak all right, jo. Tam jsou takový kotrmelce, kteří opravdu u nás jsou běžně kritizovaný, a já věřím, že tam taky, jo. To je takový na stejné úrovni, ale oni si toho stále si myslím, že bodovaný chov nebo sportovní založení nebo ten soutěžní chov v zahraničí je populární už díky tomu, že oni tu chovatelskou jaksi vášeň v tom bodovaném chovu už mají zažitou mnoho a mnoho let dopředu než my. Myslíte jako, že u nás jako chybí víc tradice, nebo? Já si to myslím. Ale přitom se říká, že jako, že za těch komunistů, že to bylo podporované to chovatelství. Ano. Jsem to prožíval, že jo, tyhle ty věci. Ale... Chyběla kvalita ptáků, nebo...
v tu dobu o kvalitě se nedalo mluvit, protože se nikam nemohlo, aby se vzájemně porovnali ty chovy. Mm-hmm. Až teprve po té určité době, kdy jsme se mohli jet podívat do zahraničí, jak ty chovy vypadají, tak jsme jenom zjistili, že ta naše úroveň je hodně nízko. A dostat se z toho, to chce opravdu lidi zapálení, který, jako ty andulkáři, já pořád, pro mě jsou, klub chovatelů andulek je pro mě úroveň, která se může kdekoliv v zahraničí poměřit. Naši andulkáři, ať vyrazej, kam vyrazej, tak se můžou s tím zahraničním chovem. A i zebříčkáři, ale jste říkal, že... Zebříčkáři, to mě moc těší, protože tam zas jde o to, víte? Tak to dělají, ale hodně mladých je tam, že jo? Ano, tam je mladý kádr, ale tam zas jde o to, tam ta zebříčka, ta pane Sojka nikdy nebude mít, musíme to tak říct, takovou finanční úroveň, jako má andulka, nebo kanár, nebo něco takového, nikdy mít nebude. Protože je to prostě ptáček, je to ptáček krásný, je žádaný v tiškářů, kvalitní zebříčka, ta se dá prodat slušně za slušnou cenu, ale ty náklady, když by třeba, já nikomu nechci vstupovat do nějakého svědomí nebo tak, ale věřím tomu, že když by třeba pan Hájek, jako že má velký sortiment kvalitních řebiček nebo Švadlenka, si vzpomněli, že pojedou do Karlsruhe vystavovat na evropskou výstavu, tak ty náklady, které za to dají a to prostě ty zebříčky v tom chovu nemůžou dát za několik let spát. Ale je logicky, že prodejná vítězná třída u andulky zaplatí cestu i zpátky třeba. A teď se zeptám ještě takový, možná je to, nebo je to z vašeho oboru. No a v čem je problém třeba u kanáru? Jak je možné, že kanár, dlouhá léta tady chovaný a stále chovaný pták, a že prostě v kanárkách jako kdyby vymíral? No, tam je málo, prostě, málo zaničených chovatelů. Tam je kanár je nenáročný, tvrdý, hromada barevných mutací, ano, krásný. Ano, krása. Ale mají to v rukách chovatele, kteří jsou v stáří. A většinou, ve velké většině, podívejte se na brněnský klub, podívejte se na klub nahoře, na Ostravsku, jsou to chlapi, který určitě své věci rozumějí na 100%, ale nemají na to, aby se prostě mohli prezentovat někde do zahraničí. Nemají na to. To nemůžou v tom chovu, jenom jako takovým chovu, když nemají nějakou jinou podporu, která by je tam nadspala, to nemůžou táhnout. Když nakonec vemte třeba toho Láďu Grodova, že jo. Tomu musí fungovat kupu jiných věcí, aby on se mohl takhle prezentovat. To není jednoduché. Proto říkám, ty nároky na ten chov jsou velký a proto to taky říkám, že chov bodovaných ptáků je opravdu chov ptáků víc než rozmnožovací chov. To se ničím nedá popřít. A ta náročnost u toho chovu bodovaných ptáků je daleko a daleko větší než u těch rozmnožovacích chovů. Já se žádnýho papouškáře nechci dotknout, jak si každý chová srdce, jak chce, ať si to udělá, jak chce, ale kdo jednou pozná to, že odchová 20, 50, 100 ptáků a jde do boje s konkurencí na výstavu a aby se ta výstava povedla, aby opravdu měli štěstí na kvalitního posuzovatele, nestranného posuzovatele a všechno, co k tomu patří, tak pak se pro vás vidí, jak je to těžký dělat. A kdo to jako nepoznal a jenom si někde takhle vystaví ptáčka a ten mu tam napíše dobrej nebo dobrej. Sportovní chovatelství je asi teda z vašeho pohledu to nejvyšší, co může být. Ano, já to tak vidím. Tam jde o to rozmnožit toho ptáčka a v té úrovni, to už dneska vám zebřičkáři potvrdějí, oni nemůžou udělat zebřičku. Už se to dostane do takových pozic a to je už jo. Když se začne pracovat na té standardizaci toho ptáčka, tak se najednou dostaví problémy, které ze začátku u toho plemene vůbec neexistovaly. Byly přemnoženy ty ptáci, však andulky důkaz, že jo.
ze břičky důkaz, co jich je dneska dávají do výkupu, stojí tam ten pán na 50 ze břičkama 40 korun, pro ně je málo, on čeká na 60 a čeká půl roku, že jo. Nemám mi to zase, je to jeho věc. Přijedete na Slovensko, tam jsem se o tom přesvědčil, v Níče na burze, byl jste tam taky, já sice jsem se s váma nezdravil, ale viděl jsem vás. Zdánku, já jsem odcházel, tam pán venku s drátěnou klecej 40 herlekínů andulek strakatej, já řeknu herlekínů, nevím, co v tom všechno bylo. Já nevím, kolik mu dával výkup, euro 50 nebo kolik, takhle nějako. No a pak jsme šli do auta a kolega říká, tak se to nehejbe, pane, nebo jak to vypadá. A on říká, jsou nízko, tak čekal, až jestli se zvětší ta cena. To ty ptáci sežerou, co mu blokujou klecí, co nemůže chovat dál, postup v hlavě nemá určitě žádnej, jenom čekám na to, kdy bude větší cena, aby to vzala, někde to odvést, pak už zase může něco odchovat a tak dále. Proto tvrdím, ne, že bych je tak chválil, ty výkupčici u nás, ale zlatě, že vykupujou. Jsou důležití, proto nemluvím o cenách, protože ceny jsou špatné. To je biznis, ale to není to biznis, proto jsem to tady předeslal, jak jsem to říkal panu, vykupujou to, co prodají, aby to udělali. To se nenajde. A být v jejich kůži, třeba bych taky nevykupoval nic jiného. Ale já tam vidím ten prostor, že oni nemají kontakty do Evropy, ať už to je jazyková bariéra, ať už to je odbornost, ať to je cokoliv. Ale ten výkupčí v té západní Evropě, nebo neřekne západní Evropě, ale v Holandsku, co znám třeba, nebo v Holandsku, v Belgii a tak dále, i v Německu, tak ten vykoupí, když vidí, že je víc přemnožený určitý druh státu, tak on je vykoupí. A on si s tím dovede pohrát v té Evropě, jestli je prodál, nemůže na tom být ztrátovej. Kdyby na tom byl ztrátovej, tak to nebude zakupovat. Zeptám, jo, a teď to mě, to já jsem byl včera nebo předevčera u Luboše Veselého a já vždycky tak štengruju a já se zeptám, jak je možný, že když třeba frčí nějaká nová mutace u papoušků, nebo nějaký nový druh, že prostě ti papouškáři jsou takový blázni nebo oslové, že prostě je nějaká novinka, jak třeba ty rubino. Všichni chtěli mít rubino. Nebo je nějaký druh a chlapi koupí 5, 6, 7 párů. Jak je možný, že u papouškářů je takovej drive nebo tah na tu bránku a chovatele třeba, já nevím, kanárů teď tam má nějakou novou mutaci a vůbec o to nikdo nejeví zájem. Nebo u drobotiny, že prostě tady ty modrolicí, já až budu mít, teďka dodělám prostě barák, tak já si tam šupnu voliérky, takový, jak tady máte vy, a já si tam toto ty modrolicí koupím. A koupím si ne jeden pár, protože to je k ničemu, protože já jako papouškář vím, že minimálně 3 páry od jednoho druhu, a to je málo, protože jeden pár nehnízdí, druhý pár nekamarádí a teprve ten třetí pár vám něco odchová. Ale když říkáte o těch papouštích mutacích, tak já jsem byl taky jeden z těch, když jsem choval papoušky a přijel jsem do Holandska a viděl jsem rozeli rubino, tak jsem je chtěl mít. Ale to je ten krok, že už víte, kam jdete. U těch kanárů nevíte, kam jdete. U těch kanárů ten novej druh, který je, ten je tak složitý v té genetice, v těch barvách, že opravdu do toho musí člověk, který už ty kanáři několik let dělá, aby si radí. A oni ale třeba nechtějí, jakože tady není hlad po novinkách. No nechtějí, no, protože to je, ty kanárkáři jsou v mé generaci, nebo mladší chlapi o něco, a ty mají zajetej červený druh, který dělá 30 let, 30 let ho dělám a už do ničeho jiného nepůjdu. A mladý chlap, ten teprve musí nějako do toho dorůst, aby to dělal. Vemte si, jak už dneska taky s pěvnýma kanárama, aspoň mě to říkal pan Štauber, který tam posuzuje kanáři a je opravdu to kvalitní kanárkář, pěvný kanář, taky zápasají s tímhle, že tam nemají mladý lidi a nemají tam pokračovatele a v té drobotině to je to. Pane Sojka, drobotina podle mýho názoru dneska je na takovým ústupu, jako taková, že mám obavu, že třeba drobotina za 3-4 roky tady nebude.
taková jakoby nějaká zajímavá probotina. Ano, taková ta... Nevýkupová. Nevýkupová a pracovitější. Takhle, jo. Protože, vemte to třeba poslední článek v Exotě, když se na to takhle obrátím, stál tam pan Podpěra od té kamarante. Končí poslední konec toho článku, zní tak, že by bylo dobrý nakoupit mnoho amarantů, nebo mít mnoho amarantů, a že by to byl lepší zisk z toho, než z papoušku. Tak jsem tak kolegovi říkal, když jsme jeli autem, jsem mu říkal, tak papouškáři, až přijde pan Podpěra někde, tak ho vemou přes záda, že jim podsouvá nějaký výdělky, což je zbytečná záležitost, a drobotináři se tomu smějou. Protože jsme přijeli do Německa, tam bylo 20 párů malých amarantů, dovezených, dovoz. 100 euro pár, když jsem šel z burzy, bylo 9:30, když už Němci to všechno téměř balili, všechny ptáci tam zůstali. Nikdo nekoupil, esi koupil, Láďa Pošťál mě říkal, že se ztratila jen na samička, to udělali nějaký gesto, ty prodejci, kteří už byli z toho zoufalí, v bodovačkách, pěkný ptáci po 100 eurech, malí amaranti, nikdo si toho nevšiml. A proč? Nikdo si nevšiml, pane Sojka, v Ločkovnici tam byly dva páři v špatné kondici. Já jsem po nich koukal pro krev, že bych na ně měli na nich 180 euro cenu, že bych prostě pár pro krev si jako sehnal, ale říkám si, že jinde zahraničí koupím rychlého samička daleko levněji a já si samičky dám svoje. Šlegeli, ty ložkovnici, zelenožbety, všechno to tam zůstalo. Modroušci, modrohlaví motýlci, rudouchy motýlci. Po párkách, bodovačkách, v dobré kondici, kolem těch motýlků mluvím, akorát ty ložkovnici byly si jetý trochu. Všechno to tam bylo. Já si myslím, tak pro Němce to drahý nebude v žádném případě. A u nás, když by chtěl někdo amaranta, tak těch 100 euro za to dá taky. To, o tom jsem přesvědčený. Ale není o to zájem proto, že to nemá nějaký chovatelský postup, podle mě. Vy si koupíte dva páry amarantů, kolega měl v loni 22 kusů mladej, letos si sesadil 3 páry amarantů, a nemá jedno vajíčko celý rok. A příští rok ty ptáci budou starý a odcházejí. Ten životní cyklus je tam velmi rychlý. Když já budu dělat chov výstavních ptáků, ať už to budou zebřičky, hůdy, chůvičky a tak dále, budu mít základ, velký základ kmenovej ptáků, z kterých budu stále moc čerpat do kvalitního chovu a dovezu si do toho krev, kterou potřebuji, budu snad tomu budu rozumět, když to budu dělat, tak si přivezu ptáci, který mě ten chov pozvednou a mám stále chovatelskou perspektivu. Ještě mám takový dojem, a není to jenom dojem můj, kdyby tady nebyl výkup ptáků, který čeká, tak mnoho a mnoho lidí vůbec nebude dělat chovatelství, protože to, co vyprodukujou, to by snad bylo úplně neštěstí to pouštět do přírody. Co já nevím, co by s tím dělal. No a tak, ale tam je to, ten výkup je omezený na několik, řekněme, druhů, že jo? Tak oni... Ano, je, ale v určitou dobu vykupujou třeba víc druhů, že jo? Jako, když tam přijdete momentálně teď do Přerova s guldama, tak vám guldy vezmou, což je pro ty guldaře obrovská věc. Já neříkám, že cena je adekvátní nebo není, ale když tady nachováte 60 gul a dáte, počkáte až do peřej, a dáte je na půl a prodáte z toho za burzu z třech párů pár, tak zjistíte, že teď budete mít doma tolik, že z toho budete úplně, úplně mimo. Je výkup, když ty guldy takhle vybrali v tom výkupu, ať třeba za 200-250 Kč, tak se zbavíte dvouletých ptáků, které můžou někde fungovat a nemusí, a zbavíte se ptáků v té variantě mutační, která už bych prostě nemůže dál. Nestandardní ptáků. A nestandardní ptáků. A když andulka stála 3 koruny a můj otec jel se mnou do Prahy vlakem prodávat
prodávat 50 andulek, který odchoval zahraní voliéře, nevím, v kterém roce to bylo, možná, že bych to nebudu to ani uštít, tak ve výkupu stála andulka 3 koruny, nabít ten pán, že je za to může vzít. A v tu dobu zakládal pan Šťastný v Praze a jeho kamarádi klub výstavních andulek. A podívejte se, kde jsou dneska výstavní andulky. Kolik stojí? Jak to vypadá s výstavníma andulkama a kdyby se to neudělalo, no tak by to bylo tak, jako to je ve výkupu. Vidíte to na burze. Pán s 30-40 andulkama, 50-80 žebříčkama přijde na burzu, takový schoury, který, o kterých se nedá ani mluvit, a čeká, jestli bude 40 nebo 60 korun za kus. A dneska ten výkup u andulek, jsem to viděl v knížky, jsem tak šmejdil po burze, nabízeli 250 za andulky. Za výstavní. Za výstavní, v okou v Bodovačce, dám vám za to, byli tam 4 ptáci, dám vám za to 250 korun za kus. Mně je skoro ten výkup opačný, že drží na trhu chovatelů, kteří kašlou na to, jako odchovají mutaci, kašlou na kvalitu, ale aby z toho mali prostě nějaký zisk, dajme tomu na pivo, alebo tak, něco, že vlastně, tak určitě, že vlastně ten výkup by to možno vyselektoval skoro tým lidem, kteří by to určitě chtěli. Oni budou vycházet z toho, co prodají, aby na tom prostě něco měli. Ale řeknu vám situaci v Holandsku. My jezdíme chovateli do Holandska, který chová drobotinu v tomhle tom sortimentu, jako mám já, a od něj taky si beru ptáky do krve a tak dále. A on, když nám prodával první ptáky, tak nám nechtěl téměř nic prodat, protože se bál, aby my jsme to někde nerozšířili, tu pověst, že to máme od toho chovatele, protože on ty ptáci, který odchová, ať to je motýlek, ať to je granát, to je cokoliv, on to nabízí do výkupu. On s tím na burzu vůbec nejede. Ten výkupčík k němu přijede, dohodnou spolu cenu, vyhovuje to tomu chovateli, on mu to nechá všechno a ten výkupčík jede po Evropě, doslova po Evropě, všechny ty chovatelské země a nechává to do Zverimexu, kde nabízejí prodej ptáků. Přijeli jsme do Belgie před 2 lety s panem Hranickým. Přijedeme do Belgie do obchodu. Ještě nám to poradil jeden belgický chovatel, když jsme skáněli do krve modrolíci, tak jsme rajtovali po Belgii 3 dny. Přijeli jsme tam a Láďa říká, hele, tam jsou modrohlaví motýlci, já bych potřeboval do krve něco. Mrkni se na to. Tak kolega promluvil německy s tím, jestli si tam můžeme šlánovou vyhobit ze všeho. Tak jsem tam chytil 2 ptáci. A protože pamatuju kroužky a znak toho chovatele z Holandska, který je odchovává, tak jsem čet kroužky a smál jsem se. Čet jsem kroužky a říkám mu, Láďo, jo, Láďo, druhý pták, jo. A takhle to šlo jedno za druhé. Takže tam to je jinak nastavené, ne? Tam to je nastavené tak, že ten výkupčí koupí jakýkoliv druh, danou dobu, jakýkoliv sortiment ptáků. A s ním on pak si dělá, co chce. Narazíte na burze v Belgii i v Holandsku, že to je člověk, který ani neví, jak ty ptáky hnízdí. Ten tam je postavený jako prodejce a má tam zácný ptáčky a určenou cenu a on k tomu nemá co dodat. No, vemeš si je, nevemeš? A tím to končí. To jsou tyhle ty překupníci, nebo já nevím, jak to nazvat, jo? Lidi, kteří jsou daní k tomu, aby prodávali ptáci, který vykoupil někdo, potom jsem to. Když se vás tak zeptám, měl byste třeba nějaký poselství pro nový generace chovatelů, nebo že vzkázal byste něco začínajícím mladým chovatelům? No já si myslím, že je tam důležitý toho výdrž. Když to chovatelství začne dělat, aby opravdu si těch prvních neúspěšných, jak složit zbraně. Mám... A vaše nějaký chovatelský moto? Když to bych dává to otázky. To je co? Já ani nevím, jak bych se to udělal. Moto. Tak no. Někdo řekne, Masaryk měl leváce a nekrát, někdo řekne, já vím, to je to, že přináší. Vzpomínám na tu myšlenku, jak ji dá dohromady, ale jako nevím momentálně. Já si myslím oddanost a výdrž. Oddanost a výdrž. Asi jo.